Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na spoilerovou recenzi filmu Black Widow, který do kin dorazil jako první oficiální film čtvrté fáze MCU. Přichází tedy až po třech MCU seriálech na Disney+, a to kvůli odkladům způsobeným probíhající pandemií. Film tak můžeme porovnat jak klasickými měřítky pro Marvel filmy, tak i z pohledu velice povedených seriálů. V tomto videu nás tak čeká hodnocení příběhu, postav, hudby, technického provedení a tak dále. Nejprve se tedy podíváme na spoiler recenzi, pak na výsledky anket o tom, jak hodnotíte film vy a kde jste ho sledovali, a na úplný závěr se podíváme, jak se Black Widow daří finančně. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Black Widow je tedy prvním filmem čtvrté fáze, kdy já osobně naprosto chápu, proč měl tento film přijít jako první, a to ještě před povedenými seriály. Upřímně řečeno, a to jen z mého pohledu, hodnotím zatím film s Black Widow jako tu nejslabší část čtvrté fáze, takže seriály WandaVision, Falcon a Winter Soldier a v neposlední řadě Lokiho vidím jako kvalitativně lepší díla od Marvel Studios. Seriálům bych dal okolo 80% v průměru, samotnou Black Widow pak vidím na docela slabých 70%, takže někde od 65% do 70%. Abych to vysvětlil, tak Black Widow má hodně skvělých hodnot. Hudba je opět skvělá, vizuální stránka až na příliš vybuchující létající základnu projektu Red Room taky, akční scény jsou top, kdy kromě známých bojových scén, honíček na motorce a tak dále, přišla i novinka v podobě souboje ve volném pádu. Hodně výborná je i Jelena Belova, co by, řekněme, nevlastní sestra Nataši Romanov, měla super hlášky, má povedené bojové scény a obecně vzato to vypadá na povedenou následkyni Black Widow. V potitulkové scéně jsme navíc viděli, že Valentina ji naverbovala do svého týmu, kdy je teď jedno, jestli to nakonec budou Thunderbolts nebo Dark Avengers, ale hlavní je, že se Jelena ještě objeví v letošním seriálu Hawkeye, kde půjde po krku stejnojmenému hrdinovi. Hodně se mi také líbila celá špionská rodina, kde kromě Nataši a Jeleny ještě vystupovala Red Guardian a Melina. Tato čtveřice byla opravdu povedená a trochu mě mrzelo, že nedostali ještě více prostoru před kamerou. Docela by mi ani nevadilo, kdyby řešili v úvozovkách jen něco špionážního a o veliké záporáky ani tak nešlo. Jenže tvůrci se rozhodli přinést na plátna Taskmastera a to je podle mě veliký kámen úrazu. Taskmaster sice není veleznámá komiksová postava, ale ať už ho znáte z komiksů, animáků nebo her, tak se shodneme, že je to hodně ukecaná a jízlivá postava. V podání Black Widow je to ale taková kopírka Deadpoola z filmu X-Men Origins Wolverine, který měl na konci filmu jen zašitou pusu, super schopnosti a jen se tak divně díval. Aby toho nebylo málo, tak Taskmaster byl změněn na ženu, což mi tedy ale nevadí, ale ve výsledku to byla Drakeoffova dcera, o které mluvil Loki v prvních Avengers jako o jedné z Natašiných obětí. Kromě toho, že Taskmaster nemluvila, tak se ani neobjevila v moc bojových scénách. A kromě toho, že to mělo ukázat, že těch škraloupů Nataša zase tolik nemá, protože to zabití teenagerky výbušninou společně s jejím otcem se jí vlastně nepovedlo, tak byla celá Taskmaster vlastně k ničemu. Samostatnou kapitolou byl pak zase záporák Drakeoff, který jako jeden z mála Rusů neměl vůbec žádný přízvuk a jen čekal ve své základně, než ho Nataša přijde zabít. Navíc je to šovinista, který unáší a zotročuje ženy pomocí speciálního plynu. Vůbec celá Black Widow jen obrátila na ruby úplně typicky mužské superhrdinské filmy, kdy kromě Red Guardiana není ve filmu výraznější mužská postava. Dost mě ještě překvapila ona, řekl bych, blbost s použitím feromonu Drakeoffa jako obraného mechanismu proti černým vdovám, kterého kvůli tomu nemůžou zranit. Natasha si nakonec musela zlomit nos, aby si přerušila nerv v nose a feromony necítila. Nemohla se tedy postavit třeba do rohu místnosti a vystřelit, ale Jelena mohla zničit Drakeoffovo letadlo, i když asi byla jen tak metr od něho a nemusela si zlomit nos. Takže kdo ví, jak to vlastně funguje. Ale zpátky k odhalením Nataši. Dozvěděli jsme se, že má tedy od dětství speciální vztah ke státu Ohio, kde je nejspíš její náhrobní kámen. Její největší zločin v podobě zabití dcery Drakeoffa byl tedy odčiněn, protože ona atentát přežila a Nataše ji teď ještě osvobodila ze spáru vlastního otce. Dozvěděli jsme se také, že vesta, kterou Natasha měla v Infinity War, byla od její sestry Jeleny, pro kterou to byla první věc, kterou si koupila po osvobození z Black Widow programu. Chápu, že jsme se nemohli dozvědět nic moc nového, protože Natasha zemřela v Avengers Endgame a její příběh dál nepokračuje. Ale i tak mi to finální odhalení toho, že si Natasha koupila Quinjet a krabičku s blond barvou na vlasy, přišlo jako málo.
Daleko více by mě zajímalo, jak se vlastně dostala ze zajetí od generála Rosse, který si pro ní jel na konci filmu. Jak jsem už říkal, tak film vidím tak nějak na 65-70% a popsal bych ho tak trochu jako Bondovky poslední doby. Je to sice super akční film, ale to jen do doby, než zjistíte, že hlavní i sekundární záporák budou po celý zbytek filmu stát jednoduše za prd. To je ode mě ke spoiler recenzi filmu Black Widow všechno a ještě než půjdeme na YouTube ankety, tak nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se vám film Black Widow líbil a jak ho hodnotíte oproti seriálům ze čtvrté fáze MCU, které jsme už viděli. Tedy jestli se vám líbil víc než WandaVision, Falcon a Winter Soldier nebo třeba seriál Loki. Na to, abych ještě v průběhu tvorby videa věděl, jak moc nebo jak málo se vám moje hodnocení filmu strefí do vkusu, jsem založil dvě ankety na YouTube a tímto vám chci poděkovat za vaši účast v nich. Konkrétně jsem se ptal na dvě otázky, kdy tou první bylo, jak se vám film líbil a jak byste ho v procentech hodnotili. A tou druhou otázkou bylo, jestli jste film viděli v kině, nebo řekněme přes streamovací služby, či jste ho ještě neviděli vůbec. Takže pojďme se podívat na výsledky hodnocení filmu, kdy polovina z vás dala filmu hodnocení hodně dobrý, což značilo 80%. V závěsu je lepší MCU průměr, neboli 70% s celkem 26% hlasů. A na třetím místě se umístilo hodnocení slabší film na poměry MCU, což značí 60%, a pro tuto možnost hlasa volo celkem 13% z vás. Přičemž já jsem tuto anketu do videa zpracovával, když v ní hlasovalo 4700 z vás, a tímto vám ještě jednou děkuji za hlasy. A teď je na řadě hlasování kino versus obývák, kdy mě osobně docela překvapilo, kolik z vás zvolilo možnost, že jste film ještě neviděli. A to celkem 38% z vás. Takže jsem rád, že jsem tuto docela logickou možnost do ankety přidal. V době, když jsem anketu kontroloval, tak měla 4000 hlasů. A před možností film jsem neviděl se umístila možnost kino, která dostala celkem 39% hlasů. Nezanedbatelnou možností také bylo film jsem stáhnul, pro kterou hlasovalo 21% z vás. Tam já osobně počítal i streamovací pirátské stránky, které jste zmiňovali v komentářích. Já osobně totiž raději stahuji, protože streamy jsou méně kvalitní, můžu se zaseknout a tak dále. Já si prostě raději počkám a pak mám nerušený zážitek, ale i tak díky za rozšíření obzorů. Já osobně jsem film viděl v kině, ale pochopitelně jsem si ho i stáhnul, abych mohl používat záběry do videí s recenzemi, rozbory a tak dále. Ještě jednou díky za hlasování v anketě a teď se krátce mrkneme na finanční výsledky filmu. Co k filmům neodmyslitelně patří a je to pro ně velice důležité, jsou finance, tedy sledování rozpočtu na natočení filmu a jeho tržeb z kin. A důležité je to i u rozjetých univerz, jako má Marvel, protože i v omezené covidové době je prostě potřeba, aby si film na sebe jednoduše vydělal. Marvel Studios zvolilo pro Black Widow dvojitý model, kdy film byl ve stejný den vypuštěn do kin, tak i na streamovací službu Disney+, která zatím není v České republice oficiálně dostupná. Nemáme tedy finanční čísla z této streamovací služby, ale podle tržeb z kin je jasné, že si film už na sebe vydělal, kdy tedy beru údaje k 27., když jsem toto video točil. Oficiální rozpočet na Black Widow je 200 milionů amerických dolarů a v současné době z kin přiteklo už 263 milionů dolarů. Takže zaplaceno je, a já osobně tipuji a doufám, alespoň v 500 milionů dolarů, což jsou na Marvel filmy docela nízká čísla, ale v covidových poměrech je to dost, kdy třeba 9. pokračování Rychle a zběsile zatím utržilo 590 milionů dolarů. Problém a nevýhoda Black Widow ale může být v tom, že zatím není jasné datum premiéry v Číně, která často tvoří podstatnou část tržeb. Problém také je, že s uvolněním na Disney+, je také okamžitě dostupná pirátská kopie ve stejné kvalitě, takže pak klesá motivace jít do kina. A to nemusíte mít ani pořádně vybavené domácí kino. Těžko tedy říci, jestli za Black Widow ještě přiteče pár set milionů z Číny, ale to prostě už závisí na obchodním modelu Disney, potažmo Marvel Studios a jejich vysílací politice, protože po docela neúspěšné Mulan se už do Číny jen tak nehrnou. To je každopádně ode mě už všechno, já doufám, že se vám video líbilo a uslyšíme se zase v příštím videu. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více.
nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jak se vám film Black Widow líbil a jak ho hodnotíte oproti seriálům ze čtvrté fáze MCU, které jsme už viděli. Tedy jestli se vám líbil víc než WandaVision, Falcon a Winter Soldier, nebo třeba seriál Loki. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.